Ahoj, já jsem Vladan a společně se podíváme, jak se dělá grafikon na naše kojiště. Když děláme grafikon a jezdíme na kojišti podle grafikonu, tak to znamená, že jezdíme podle jízdního řádu. Kostce řečeno. No, ale jak jinak než podle jízdního řádu jezdit? Můžeme jezdit, což už se i zažilo párkrát, ale nevídáme to rádi. Můžeme jezdit chaoticky. A lepší varianta je vlak za vlak. No ale občas mohou vznikat nepříjemné situace, jakože například vy dostáváte ze Skuhrova už třetí vlak, no ale ještě jste nestihli například manipulaci s průběžným nákladním. To by se nestalo, nebo bylo by to více organizované, kdyby všechny vlaky měly svůj jízdní řád, věděli, kdy mají přijet, kdy mají odjet, kdybyste tak věděli o pobyt ve stanicích, jak dlouho s nimi můžete posunovat, případně jestli je můžete odstavit na manipulační kolej. Pokud chceme jezdit podle jízdního řádu na našem kolejišti a chceme tedy sestavit jízdní řád pro jednotlivé tratě, nevyhneme se tomu, abychom pracovali s grafikonem. Protože opravdu se to nedělá tak, že bychom si udělali takovéhle tabulky v Excelu a do nich potom pro ty jednotlivé stanice potom vypisovali po pořádcích, který vlak kdy přijede, kdy odjede, a to stejné pro další stanici, kdy přijede, odjede. To není úplně nejlepší způsob. Existuje grafická reprezentace takovéhoto jízdního řádu a tomu se právě říká grafikon. Grafikon není nic jiného než graf a jako každý jiný graf má dvě osy. Vodorovná osa, čili tato, tak to je čas. Zleva doprava plyne čas. Tady jsou vidět i jednotky. Je to v hodinách, čili tady je půlnoc, jedna hodina, dvě hodiny, tři hodiny, čtyři hodiny. A ty svislé osy, které jsou tučné, tak ty znázorňují právě hodinu. Mezi nimi jsou jednotlivé dílky, je jich tam 6, čili tyto malé dílky jsou po 10 minutách, ta půlhodinová je přece jenom trošičku kratší. Takže podle toho se dají poznat, v kolik hodin zhruba došlo k jaké události. No, a potom ta druhá osa. Na ní jsou jednotlivé dopravny. Vidíme, že tohle je trať, která je mezi Čenčí, či Náměští a Skuhrovem. Vidíme tady jednotlivé stanice i zastávky. Zkrátka všechno, pro co později budeme generovat tady takovéhle tabulkové výstupy. Možná se vám to teďka zdá velice nepřehledné, když se na to tak podívám. Taková změčar. Ale věřte, že pokud přijdete ke kojišti, kde se jezdí grafikon a vy chcete rychle dostat náhled nad tím, co se ten den bude na dané trati dít, je grafická reprezentace opravdu nejlepší volbou. Pokud byste koukali tady na ty jednotlivé tabulky, tak tohle je Náměšť.
Má to naštěstí jenom dvě stránky, ale pokud bychom měli takhle listovat všemi stanicemi na té trati, aby jsme zjistili, co se kde děje, bylo by to úplně lepší. Tak jo. Čím jsem už nakousl zhruba tak, pro koho grafikon je, pro koho je tady ta grafická reprezentace. To je vhodné hlavně pro tvůrce grafikonu, čili pro tvůrce jízdních řádů, protože na jedné obrazovce se mu zobrazuje velké množství informací. A tak je to dobrý právě pro toho, kdo se chce rychle zorientovat, co se bude zhruba dít. Není to pro strojvedoucí, není to pro vypravčí. Vypravčí to samozřejmě na monitorech mývají otevřený, ale opět není to tak přesné, když byste zjišťovali, k jakým událostem kdy dojde. Pojďme si zkusit podívat na nějaký konkrétní vlak. Takže. Už od pohledu vidíme tři různé barvy. Zde v tomhle grafikonu ty modré čáry to jsou osobní vlaky, černé čáry to jsou průběžné nákladní vlaky a šedé potom manipulační. Podíváme se tady třeba na první jednoduchý tady osobní vlak 4303, který jede ze Skuhrova do Skuhrova zastávky a poznáme to, odkud kam jede tak. No, nejlepší je si přiložit pravítko, tak, takhle na svislo, a zahrát si na zub času. Zahrajeme si na zub času, který takhle postupuje, takhle jede, směrem doprava, a teďka jsme na něco narazili. Narazili jsme na čáru a dotkla se pravítka místě, kde je Skuhrov. Čili ten vlak začíná ve Skuhrově. A když takhle pravítkem budu posouvat dopředu, tak je vidět, že to místo, kde se protíná čára s pravítkem, se pohybuje směrem dolů. Čili ten vlak se v průběhu času pohybuje ze Skuhrova do Skuhrova zastávky. Tam záhadně mizí, a je to tím, že na Skuhrově zastávce patrně se rozhodl ne do Ivančic, ale na Lesnou. On spíše nerozhodl, ale jízdní řád byl stanoven. Je to vlak na Lesnou. Tak. Můžeme i zjistit, v kolik hodin ten vlak ze Skuhrova vyjel. Máme tady pětku, čili víme, že to bylo v 5 hodin a ještě by se nám hodilo zjistit, v kolik minut. Tady je 5 hodin 10 minut. Tady je 5 hodin 20 minut. Když se podívám, je to zhruba tak uprostřed. Čili řekl bych, že ten vlak vyjel ze Skuhrova 5.15. Jak víte, nevím to přesně. Nevím, jestli to bylo 5.14 nebo 5.16. Mohlo to být, když se na to tak dívám, klidně 5.16. Proto tady ta grafická reprezentace je nepoužitelná pro strojvedoucího a výpravčí se též raději uchýlí k tabulkové verzi, kde vidí přesně na minuty a vidí tam i poznámky k jednotlivým pakům. Tak. Co je velice co je vidět, jaký trend tady vidíme, je, že Skuhrov a Čejč, to my víme, že je jednokolejná trať. A z toho plyne fakt, že ty čáry těch jednotlivých vlaků se nesmí protínat jinde, než ve stanici. Když by se nám protínaly, tady například k tomu průběžnému vlaku, nám tady jel další vlak takhle, a protěl by se mimo dopravny, znamenalo by to, že jsme si naplánovali grafikon jízdní řád tak, že by se nám ty vlaky střetly někde mezi Skuhrovem a Ivančicem. Co ještě dál?
Dá se dá taky vyčíst v téhle konkrétní reprezentaci, kolik vlaků současně se nám ve stanici potká. Například vidím, že nejhorší situace bude asi v Ivančicích, nejhorší situace bude v 15.30, kdy tam budeme mít 3 vlaky. Možná už vám v hlavě bíjí zvony a říkáte si, ale v Ivančicích jsou jenom 2 dopravní koleje. No, tady vidíme, když se podíváme zase na, zahráme si zase na zub času, pojedeme pravítkem doprava, tak vidíte, že tady ta šedá čára je na místě, nehybe se nahoru ani dolů. To znamená, že stojí ve stanici. A ten pobyt tam má od 16 k tomu 20 do 16.50. Čili půl hoďku. No a během té půl hoďky si ten vlak budeme muset přemanipulovat. To už vidíme například. Pro tuto chvíli tedy víme, co je to grafikon, že je to graf. Co jsou jeho osy, co se v něm zakresluje a naopak, co se v něm nezakresluje. Podíváme se teda na ty možná užitečnější výstupy pro nás. Co z toho vypadne? Když si to takhle pěkně nakreslíme, tak se totiž dá v celku automatizovaně z toho získat následující. Jak jsem již ukazoval, vypadne nám z toho grafikonu takhle tabulka pro každou stanici, už s konkrétními časy. A potom nám také vypadnou, mám to tady, sešitové jízdní řády. Sešitové jízdní řády, ty potom slouží pro strojvedoucího. To ukážu ještě tady na monitoru. Podíváme se třeba, co jsem to měl. Tak, podíváme se tady na konzumera. Je to taková knížička. Takže máme tady, že v tomto turnusu pojedeme celkem 4 manipulační vlaky, čili ten stroj vedoucí. Tady ty knížičky budu používat hojně, pokud budeme jezdit formou strojvedoucích mobilní aplikací, což už nahánou CD, takže má to smysl. Tak a máme tady jednotlivé manipulační vlaky. Strojvedoucí potřebuje znát to, v kolik hodin, jaký má, v kolik hodin přijíždí, odjíždí, jaký je pobyt ve stanici, aby to nemusel počítat. A také vidí nějakou kolej. Doufám, že je tady vysvětlivka, není tady vysvětlivka. Taky tady vidí, jak dlouho pojede tady ten turnus. No, a to je tak všechno. To jako strojvedoucí potřebujete vědět. Tak, já jsem teďka poměrně dlouho mluvil. Mluvil jsem o tom, jak grafikon vypadá. Dokonce jsem ukazoval i nějaké příklady. No, ale teď by se možná slušelo říct si, jak jsem k tomu grafickému znázornění přišel. Tak jo, dost kecání. Jdeme na druhou část. Nainstalujeme si program Grafikon a začneme tvořit. Jdeme na krok číslo 1. Čili potřebujeme si nainstalovat program Grafikon. Ten je psaný v Javě. Čili pokud nemáte, tak je potřeba jít na java.com a ano.
Na Windowsu je to v celku jednoduché. Stačí si stáhnout instalační balíček a spustit jej. Tak. Budeme chtít provádět změny. Takže stačí zvolit install a tak. Zvolit install. A instalační průvodce se o všechno v ideálním případě postará. Já doufám, že to tedy proběhne. Tak. Pak máme další krok. Tady doporučuji, pokud jste s Javou někdy předtím pracovali, radši si ten stav neobnovujte. Mohli vám to něco rozbít. Pokud samozřejmě máte Java nainstalovanou, tak ji znova instalovat nemusíte. Ale nemělo by se nic stát, když to uděláte znova. Já jsem to právě totiž taky udělal znovu, abych vám ukázal, jak na to. No. Teďka druhá věc. Potřebujeme ten samotný program. Takže. Teď bych doporučil jít na naše stránky kamžetbrno.cz a zde navštívit sekci naše kojiště H0. Hnedka tady v záhlaví je popis kojiště. Tak a jsou tady jednotlivé dopravny. A úplně ve spod je tady právě definiční soubor s parametry našeho kojiště. Ten budeme potřebovat za chvíličku. Ale je tady i odkaz na program od Jakuba Černohorského. Ten odkaz se nám bude teďka hodit. Je na GitHubu. A protože je to psáno v Javě, multiplatformní, je potřeba jenom stáhnout zip. Uložíme si ho třeba do stažených, to je v celku jedno. Nevím, jaký program používáte na otevírání zipu. Nicméně i průzkumník Windows by měl být schopný vše rozbavit. Třeba semka. Tak, pecka. Máme tady vyblito spoustu souborů. Všechny jsou s koncovkou jar. A pak jsou tady dvě výjimky. Graphicon.command.cmd a Graphicon.sh. Pokud pracujete pod operačním systémem Windows, tak budete spouštět program dvojklikem na Graphicon.cmd. A pokud pracujete pod Linuxem, tak pomocí .sh. A na macOS by měl také fungovat Graphicon.sh. Instalaci Javy na Linuxu doporučuji nechat na správci balíčků. Tak jo, spustíme si Graphicon. Aj, systém Windows ochraňuje váš počítač. No, já to radši risknu. Tak. A tohle je momentálně všechno, co vidím. Nic z toho nevidím. No, teďka potřebuju ještě ten definiční soubor. Tak. Znaš. A chci to uložit jako ideálně do té stejné složky. A teď se konečně dostáváme k tomu, jak se s tímhle programem pracuje. Nejprve tedy si otevřeme pomocí soubor otevřít stažený definiční soubor. Tak a vidíme, že nevidíme nic. To je v pořádku, protože ta práce bude na nás do tohoto grafikonu něco dokreslit. Dneska si neukážeme všechny záložky, dneska si ukážeme, jak se co nejrychleji dostat k našemu cíli a to, že budeme mít vygenerované výstupy v podobě sešitových jízdních řádů, v
podobě staničních jízdních řádů a potom v podobě výchozího postavení. Čili jak máme rozestavit vlaky tak, abychom mohli grafikon začít. Nejprve ze všeho budeme potřebovat nějaké hnací vozidla. Takže se podíváme na Skuhrov. Na Skuhrově tam samozřejmě bývá vždycky velká zásoba. Ukazuju vám to hlavně proto, aby až budete ten grafikon dělat, tak abyste si mohli třeba tohle video otevřít na novou záložku a koukat se tady do těch tabulek, co vám ukazuji, a mohli si například přepsat adresy těch lokomotiv. Se podíváme na náměšť Čestičák, ten budeme potom modelovat nejspíš jako průběžný nákladní vlak. Kredens, velice užitečný, nebudeme se to přemýšlet nad otáčením, čili vezmeme si kredens potom asi jako první vlak, který budeme dělat. Podhradí je Gans, jaj. No, na Lesné nám stojí akorát jedna bardotka. Hrad? No jasně. Sranda skončila a jdeme na to. Hnací vozidla se zadávají v nabídce grafikon, hnací vozidla, zátěžové tabulky. A můžeme tam napsat tu adresu, čili 8306 a nic nám nebrání. Nic nám nebrání tam napsat třeba i celé, klidně kredenc, v závorce M262. Není problém. Místa tady máme na to dost, i když to tak nevypadalo. No a rychlost. Když tu rychlost nezadáme, což tady třeba 413 nemá zadanou, to je maximální konstrukční rychlost, tak to nebude znamenat, že by se nám ta lokomotiva pohybovala rychlostí světla, ale bude se pohybovat traťovou rychlostí. To jak ji zjistíme? No, v celku jednoduše, přeci máme Krišpína. Máme značení lokomotiv podle Krišpína a to nám říká, že tady ta prostřední číslice, v tom případě sedmička, plus 3 krát 10 je maximální rychlost v kilometrech za hodinu. Se podíváme na náš kredens a to je M262, čili prostřední číslice je ta šestka. No, tak protože se známe, že... Tak to vezmeme pěkně z hlavy do kalkulačky a řekneme, že 6 plus 3 krát 10. Vyšlo nám 90. To zní jako rozumné číslo. Tada! A máme to. Máme své první hnací vozidlo. Tak, já to tady poklidím. Tak, teď tím křížkem jsem si smazal ty stávající vlaky, aby jsme skutku začínali s čistým stolem. Ty výchozí vlaky, můžete si je tam klidně nechat, můžete si na nich něco zkoušet, koukat, jak co funguje. Takže jdeme si založit první vlak. První vlak bude osobní vlak. A je to motorový vůz. Teď to nastává. Jak budeme ty jednotlivé vlaky číslovat? Dostáváme se k jedné z nesčetných odboček při tvorbě grafikonu. Tentokrát, co se týče číslování vlaku.
Každý vlak má samozřejmě své číslo. Před tímto číslem je nějaké označení, například motorový osobní vlak. A potom následuje několik číslic. Čím míň číslic, čili čím menší číslo je, tak tím je ten vlak důležitější. Proto pomalejší druhy vlaků mají většinou pětimístná čísla, rychlejší jako expresy mají pak dvoumístná a rychlíky třímístná, spíšné vlaky obvykle mají čtyřmístný. My například nebudeme až tak moc rozlišovat, například spěšné vlaky asi vůbec tvořit nebudeme. Například tedy můžeme osobním vlakům dát čtyřmístná čísla a manipulačním a průběžným nákladním pětimístná. Můžeme si třeba říct, proč ne? Můžeme si například říct, že dvojkolejná trať, čili dvojkolejka, pro nás bude představovat poměrně význam, bude pro nás významná, takže jí dáme dvojku. A modelovku můžeme označit třeba trojkou. No a lesnou pak můžeme označit číslem 4. Takže může být i další to pětimístné, ale no, takže teďka se pohybujeme, už máme první číslici, bude to trojka. A pokud budeme mít potom něco ještě méně významnějšího, můžeme si dát číslo ještě předtím. A jakoby to druhé číslo nám potom bude určovat tu trať. Čili teď budeme mít motorový osobní vlak, bude tam troječka, to už asi víme. A co dál? Nám zbývají ty tři čísla. Takže mělo by to být asi malé číslo. Když to bude první vlak, který bude projíždět, tak bychom tomu mohli dát motorový osobní vlak 30.00. Jo, ale pak je tady ještě věc, liché a sudé čísla. Sudá čísla se používají pro vlaky, která jedou od počátku do konce trati. Takže jak je potřeba zjistit, kde máme počátek a konec trati. Relief říká, že tímto směrem je lichý směr. A lichý směr jde od počátku tratě do konce tratě. Čili můžeme označit change za počátek tratě a bude tomu nasvědčovat také fakt, že pokud se že pokud se otočíme zády ke počátku tratě, čili když se otočíme takto, tak by mělo platit, že všechny koleje, které jsou nalevo od té hlavní průběžné, což je tady jednička, budou liché, čili trojka to platí, pětka to taky platí a napravo, že budou sudé, dvojka jasně to platí. Čili ano, můžeme říct, že počátek trati je v Čejči. A co to pro nás znamená? Pro nás to znamená, že tento vlak, který právě děláme, bude začínat v Čejči, tak to bude sudý. Jinak to, z čeho momentálně čerpám, je na našem webu druhý vlaku na modelovém kolejišti. Stanovili jsme si, že tento motorový osobní vlak bude mít číslo 3 a 0, 0, 0. Takže 30, 0, 0. Další, odkud jede? Tak jedeme z náměště a jedeme do Skuhrova. I když ten vlak možná potom bude pokračovat někam dál, tak důležité je, že v tom Skuhrově se bude přečíslovat, takže jede do Skuhrova. OK? OK. A už ho tady máme. Já tady mám zobrazenou špatnou trať. Čili, pokud si chci změnit tu trať, je potřeba kliknout pravým na ten grafikon, trasy a zvolit si Skuhrov zastávka Ivančice náměště. Pecka. Tak a máme tady první vlak. Máme ho tady. Vlaky si můžeme vybírat mimo jiné buď tady, kliknutím v nabídce v seznamu vlaku, anebo když si rozklikneme tady konkrétní vlak v tom grafikonu. Vím, že už se nám tady snažil něco vyplnit,
Víme, že odjezd z náměstí je 0000. To úplně není asi nejideálnější čas, kdy měl vyrazit osobní vlak. Ten osobní vlak, pokud bychom dělali nějaká 70. leta, by asi měl do Skuhrova dojet ještě před 5. hodinou, aby stihli lidi do fabriky a jinam do práce. Takže kdy to dáme? Mohl by ten vlak vyjet klidně ve 4 hodiny. Ve 4 hodiny pěkně ráno. Proč ne? Takže odjezd je 4.00. Co tady je důležitého na zadávání? Jasně, příjezd, odjezd a potom nějaká poznámka. Ta se zobrazí v téhle tabulkové verzi pro výpravčího. A vraťme se zpátky. To, co je tady mezi tím, tak to bychom neměli měnit. To jsou časy, kdy ten vlak vjede do tratě a kdy z tratě odjede. Čili grafikon nám sám na základě délky kolejí mezi dopravnama a povolené rychlosti v trati spočítá čas, jak dlouho pojede souprava tratí. Čili vidíme, že z náměstí do Ivančic by ten vlak měl dojet za 5 minut. Takže příjezd v Ivančicích je 4.05. Odjezd může být, no ale jo, 4, dáme 5 minut tam. To musí stihnout přeci. Důležitá věc, tím, že jsme tam dali zastavení, než ten vlak zastaví a než se rozjede, tak to taky něco stojí. Nějaký čas. Čili už tady vidíme, já jsem tam dal 4.05, ale už je tam 4.06. Protože něco stojí zastavit. Nějaký čas. A odjedeme tím pádem 4.11. Proč ne? No, já vidím, že přijedeme do Skuhrova 4.18. No, mně by se ale víc líbilo, kdyby jsme přijeli třeba o půl spíš. Takže těch 4.15 můžu přepsat. A důležitá věc, grafikon ctí dobu pobytu. Pokud já změním odjezd nějaké stanici anebo příjezd, tak všechny následující časy se upraví podle toho, aby seděl ten pobyt ve stanici. Skoro zastávka. Budeme tam zastavovat? Můžeme tam zastavit. A můžeme tam pobít jenom 2 minutky. A všimněte si, zase nám to tady poskočilo. 31, 33, už jsme ve Skuhrově 37. No, Ono nakonec ty 4 byly reálnější. Takže to zase jenom přepíšu. Opět ctíme pobyt ve stanici. Zdá se, že máme první vlak naeditovaný. To je pecka, ne? Tak mohli bychom si ještě říct, co dál je potřeba udělat. Teďka máme vlak, máme ho v grafikonu, to je všecko pecka. Ale k tomu, aby jsme potom získali dobrý přehled, je dobré ctít některé věci. Takže teďka, když bychom měli potom víc těch vlaků, tak tady budeme mít spoustu čísel a vlastně já moc nemám přehled o tom, jak se daná lokomotiva pohybuje, což je pro nás důležitý. Například si musíme pohlídat, aby lokomotiva skončila v té stejné stanici, ve které grafikon začíná, protože pokud ten grafikon na sebe navazuje, tak když o půlnoci předchozího dne někde skončíme, tak bychom ten následující den chtěli plynule navázat, aby jsme mohli dál pokračovat. Jakoby víc grafikonu si odjezdit za sebou. A k tomu je dobré, teďka ten vlak, co máme, tak si vytvořit pro něho oběh hnacího vozidla. Ten oběh hnacího vozidla můžeme pojmenovat klidně, úplně stejně jako to samotné hnací vozidlo. Čili podíváme se hnací vozidla. Jo, pojmenoval jsem si ho takhle. Takže dáme edit, ať si to můžu hezky skopírovat. A já si to tady pěkně vložím. A mám oběh hnacího vozidla. Tak,
A tady vlevo mám seznamy všech vlaků, které nejsou přiřazené na žádný oběh. A tady vpravo teďka, si to tam přehodím, tak přiřadím tady tohleto číslo vlaku, tady ten konkrétní vlak, který jde z náměště do Skuhrova, k tomuto, aby se říci, hnacímu vozidlu. A smysl to bude mít, pokud se kouknu... Pokud se kouknu na ten druhý grafikon, tak to bude mít smysl tehdy, když tam opravdu těch čísl, těch vlaků budeme mít hodně, tak se můžu podívat. Například tady ta, by mě zajímalo, když se podívám třeba na M152, tady tuhle stu, tak to nemá žádný nadefinovaný, a tady máme M152, tahleta, tak jezdí, asi jezdí, nemá dvouvku, tak a teď se na to podíváme. A teďka krásně vidíme, které všechny vlaky nám zajišťuje toto hnací vozidlo. Vidíme tady taky, že to hnací vozidlo začne v Čejči v 5.45 a potom 22.44 v Čejči skončí. Pecka. To jako pro přehlednost doporučuji. Co pak tady máme dál? Oběhy souprav. To není až tak důležitý, tím se nemusíte asi zaobírat. Co je ale důležité, jsou turnusy. A to z toho důvodu, že na základě turnusů se generují tady tyto sešitové jízdní řády. Dalo by se říct, že co turnus, tak to by se dalo říct šichta jednoho strojvedoucího. Já jsem si vytvořil turnus, který... Který je pro tyto všechny vlaky. A znamená to, že tady máme jednu stránku, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Že tady máme 10 vlaků, čili on ten jeden strojvedoucí bude pořád celý den pendlovat mezi Ždánicemi a Čejčem. Důležité je, že pokud si takhle do jednoho turnusu naskládáte příliš mnoho vlaků, tak potom, třeba když jsem to takhle udělal, když jsem měl grafiko na tetečko, tak vám potom třeba vypadne jenom 1, 2, 3, 4, vám vypadne třeba jenom 5 tady těch sešitových jízdních řádů. Když byste měli potom více strojvedoucích, tak jste v háji, protože máte jenom 5 sešiťáků, který když si na začátku dne někdo rozebere, tak už za celý den potom si nikdo nemůže vzít nový sešitový jízdní řád, leda by si jej předal. Proto je dobrý do těch turnusů, tady zatím do těch turnusů dávat rozumné množství rozumné množství a opět nic mě nebrání to zase pojmenovat jako ta lokomotiva, ono na obálce potom máme třeba turnus Z-Koc, tak tady hodím myš, tak pardon, jo, zase tam hodím název té lokomotivy, ono aspoň když ty sešťáky potom leží na stole, se to hezky pozná, co to vlastně je, a přiřadím ten vlak do turnusu, čímž vlastně získám tento vlak 3000 já jsem to popletl, tak a dal jsem tam pětimístné číslo. Tak. A teď už je to v pořádku. Jo. Takže tady ten vlak máme v jednom sešitku. Pecka. Paráda. To se hodí, pokud budeme jezdit podle strojvedoucích. Teďka bych asi přešel do vytváření druhého vlaku. Byla by to ta stejná lokomotiva, akorát by tentokrát jel ze Skuhrova do Břízek. Takže
Opět, založíme si nový vlak, řekneme, že je to osobní vlak a že je to motorový vůz. Číslo. Opět jsme u toho. Budeme dělat osobák na Lesnou, čili dáme mu 4 číslice, protože je to důležitý pro nás, osobní vlaky. Začíná bude 4, no ale co dál? A opět, máme tady lichý směr od Honzíkova. Čili víme, že počátek trati je v Honzíkově, konec je na Skuhrově. Tak, co říká naše chytrá poučka na webu? Že sudá čísla mají vlaky jedoucí od začátku k konci, lichá mají od konce trati k začátku. Tak. A je to první vlak, který pojede tímto směrem. A tím pádem. Takže budeme mít 0, 0, 1. A pojedeme ze Skuhrova. Pojede ze Skuhrova a pojede až do Honzíkova. To je ta smyčka pod Břízkava. Tak, zase musím opravit zobrazení, protože zobrazení mám... Jo. Důležitá věc, tady to mám teďka přerušený. Dobrý je zobrazit klasický pobyt. Tak. No a co teď? No. Jejda, to jsem nechtěl na to dvakrát kliknout. Nicméně. Zase, odjíždí o půlnoci. To asi úplně neklapne, protože ten náš vlak předchozí jede 4.22 do Skuhrova. Takže my ze Skuhrova můžeme vyjet tak 4.40. Jo. 5. Potom ty časy budeme doaďovat, aby nám to klapalo, aby se nám ty vlaky vyhýbaly správně. Čili s těma časama budeme šachovat ještě hodněkrát. Ze Skuhrova zase zastávka. Dobrý je si pamatovat, kolik tam dáváme. Můžeme klidně, tady máme zastávku, můžeme tam klidně zadat, že chceme, aby tam zastavil 2 minutky. A je to. Zastaví tam 2 minutky. Na Skalách. Na Skalách. Tam to je kámen úrazu. Až budeme mít víc vlaků, budeme muset přemýšlet, jak to udělat, aby se nám ty vlaky tam vyhýbaly, aby nám to vycházelo. Takže potom budeme docela čachrovat s časem. Ale jinak, já si myslím, zastávka, 2 minutky, to musí stačit. Momentálně nemáme důvod tam čekat. Podhradí. Podhradí je ta malinkatá zastávka pod hradem. Tam si myslím, že takhle po ránu. Jako... No. Minutka. Minutka bude stačit. A nebo. Tak ať nežeru. Dejme tomu, budete jezdit grafikon poprvé, dáme 2 minutky. Na Lesné. Na Lesné bych dal opět třeba 5 minut zastávku. Kolik jsem dával tady třeba, no, 5 minutový pobyt je v celku rozumná věc, pokud ten vlak má potom hnedka pokračovat dál. Břízky, odbočka, tam nebudeme zastavovat. To necháme, no, to neřešíme. Břízky, kolik tam dáme? Při těch Břízkách budeme potom taky čachovat se zastávkou s délkou pobytu, aby nám vycházely přestupy na dvojkolejnou trať. Zatím 5 minut, to musí stačit. Jámy. Jámy, to je taková ta chajda, než se vjede definitivně do smyčky Honzíkov. Čili opět, dáme tam 2 minutky. Ono se to nezdá, ten čas bude modelový, takže to nebude stát 2 minuty ve skutečnosti, ale 2 minuty modelového času. Tak aby jsme vůbec byli schopni zastavit.
Za mě dobrý, ne? Nezapomeňme si to hodit. Můžeme klidně až když doděláme ten jeden konkrétní vlak, jo. Nezapomeňme si to hodit do těch turnusů. A... A do oběhu. Tak, ono to... Tak. Já jsem tady dělal nějaké ještě čachry machry, takže jsem to tam musel naházet znova. Ale vy budete vždycky přidávat jenom ten jeden vlak, co jste si právě vytvořili. A když to budete dělat pravidelně, tak budete odměněni tím, že tady nalevo na vás vždycky bude čekat jenom jeden vlak. No, to bychom měli. Teďka bychom si mohli ukázat, jak vytisknout grafikon. Tak, jo, já si to teda ještě uložím, protože přece jenom je to napsané v Javě, může to spadnout, ale tak to každý software. Tak, jak uložím tady ten grafikon, ten uložím kliknutím na pravýho tlačítka a dám uložit. Šířka v pixlech. Můžete ji nechat tak, jak je. Když se vám to bude zdát potom moc malé nebo moc velké, tak to můžete změnit. A uložíme si to. Uložíme si to třeba do stažených souborů, do toho grafikonu. A toto je trať SKBR. Tak. A máme tady SKBR. Takhle to vypadá ten grafikon. No, nic moc, že? A teďka si zkusíme exporty do těch jednotlivých sestav. Čili, nejprve se pokusíme získat tady tuhle tabulku pro jednotlivé stanice. Tak, to se dělá v sekci výstupy. Teďka, když dáte výstupy, tak tam nebudete mít patrně žádnou šablonu. Pokud děláte s grafikonem poprvé, ano, tady máme šablony pro výstupy, žádnou tam nemáme. Tak nejprve je potřeba si stáhnout naimportovat výstupy. Tady dáme soubor, import a nahrazení šablon. Doporučuji tady z webu. Tak, jenom mě tady probliklo něco, už se to dokončilo. A teďka budu mít výstupy také, tak. Co je důležité pro nás? Pro nás jsou důležité ty PDFka, protože ty se dají snadno tisknout. Tady je potřeba ještě připsat, my to máme ve složce grafikon. Tak. A zapíšeme výstup. Teď se podíváme do složky grafikon. A máme tady start. O půlnoci, v 6 ráno, ve 12 a v 18. Záleží, kdy se rozhodneme grafikon začít. Pokud bychom chtěli grafikonem začít od začátku, tak se podíváme na 0.0. A vidíme, že tady máme výchozí postavení seznam hnacích vozidel. Máme tady jedno hnací vozidlo. A to je na náměšti. A... Toto je informace pro toho, kdo bude začínat na dané stanici. Pokud potom ten vlak přijede, nejspíš jako lokomotivní, je potřeba si jej přečíslovat na tady toto číslo. Důležitá věc, k těm číslům, to jsem asi ještě zapomněl říct, by když jezdíme na kolejišti bez grafikonu, tak ty první dvojice číslic tak značí, jestli je to manipulační, jestli je to osobní, jestli je to vedlejší, teda nebo hlavní. Při grafikonu se to číslo podle grafikonu. No, co dál potřebuji vědět? Já bych potom potřeboval ten výpis do stanice. Staniční seznam. Jo, proč ne? Když kliknu dvakrát, co tady máme? V jednom souboru chci, ano. Jo. Tak, to chci zapsat. Stations, PDF. Tak. Přísky, to je smutné. V přískách tady máme akorát jeden záznam. Přísky odbočka, to je také smutné. Ten Skuhrov, tam budou aspoň dva záznamy. Příjezd, odjezd. Ano, příjezd, odjezd. A v poznámkách máme automaticky napsáno, že ten osobní vlak, co přijede jako
motorový osobní vlak 3000, tak se má přečíslovat na motorový osobní vlak 4001, který odjíždí ve 4.45. To je důležitá informace, pokud přijede vlak, přečíslovat si ho. Co dál ještě potřebujeme? Ty sešitové jízdní řády pro turnusy. A tady je to ve složce start, teda tady je to ve složce trains per circulation a je to po jednotlivých turnusech. Proč je tam to now? Tak, pojďme to vyřešit. Skopírujeme si ten oběh, mimo to hnací vozidlo a dáme to do popisku. Popisku. Výstupy znova. Ono to přepíše, takže nemusíte to mazat. Stanční a sešitový jízdní řády pro turnusy. Zapsat výstup a koukneme tam. Tak, měl bys to aktualizovat, čili už by tady neměl být now. Tak, pecka. Tak jo, už umíme vytvářet osobní vlaky, už umíme dělat pobyty ve stanicích, už umíme měnit případně časy, umíme i získat výstupy. Tak, co nám ještě zbývá? Co se týče průběžných nákladních vlaků a manipulačních vlaků, tam už potřebujeme někde čerpat informace pro to, co se kde vozilo. Proto je dobrý nahlédnout do datových listů stanic. Začneme náměstí, tak. Tak. A důležitá je tady nákladní doprava. Máme tady skladiště, volná nákladková plocha, vlečka, silo. Tak, co se v náměstí? No, ono, když se podívám na náměšť, dovoz, vývoz, hej, nic moc pro průběžný nákladní vlak není. Moc ne, no. Zkusíme jinde. Tohle to, jak tady vidíme, počet vozů. Dva vozy týdně, jeden týdně. Tak to je tak na manipulační vlak. To jsou dobré informace pro to, jak budeme tvořit manipuláky. Čili momentálně do náměště víme, že budeme posílat hlavně manipuláky. Jdeme se dál, koukneme sem. Podíváme se na ty Ivančice. Co tam se dozvíme chytrého? Koukejme se. Tady vidíme už, že se semka třeba do drobného zboží hlava vezou modový vláčku a to 5 týdně. No, ten náš grafikon, aby byl aspoň trošku zajímavější, tak můžeme udělat tak, že se například ty průběžné nákladní vlaky, které by normálně jezdily jednou týdně, takže budou jezdit každý den. Proč ne? Dejme tomu, ten grafikon se stejně jakoby znova na konci dne resetuje. No, když se na to dívám, tak ten průběžný nákladní vlak by klidně k tomu skladišti mohl přijet. Protože takových, dejme tomu, když by se drobné zboží hlava spojilo s JZD Ivančice. Do Ivančice ze Skuhrova můžou vozit bodavy vláčku, 5 za týden, čili jako těch 5 vozů se na to ujme. A potom, no, když se vyskládají vláčky, tak se může naskládat chřest, barbelády a jablka. A může to jet, ne, sice úplně plné, ale může to jet zpátky do Skuhrova. Typ vozu je stejný. A to, že je to všechno do skladiště, proč ne? Jako ještě by se tam mohla naházet nějaký pytle cementu, omytky, tvárnice a tak. Takže ucelenka ZTR-ek může jezdit do Ivančic. Hurá. Na Lesné. Jedna denně, samozřejmě, jedna denně. To si najdete místo, kam se vám to vejde. A typicky to nebude ani v ranní špičce, ani v odpolední špičce, kdy jezdí hodně osobáků. Bude to v nějakém takzvaném sedlu. Tak. Co tady vidím? Vidím tady, že je tady lom a že je tady silo. Koukneme tam. Do toho lomu by mohl jezdit klidně. Tady máme Štěrkovna Lesná. Tam by klidně mohl jezdit průběžný nákladní vlak. Podívejte se na to. Tady máme
8 SZ. Takže to je jasné. 8 za den. Krásná ucelenka. Když se podívám, stavební výroba Lesná. Jako... Podívejte se na stavební výrobu Lesnou. Tady jako máme 3 za den. VTRK a NSK. A když bychom k tomu přidali ještě pár těch ZTRek a potom VTR UTS, UTZ, s pískem cement palety, získáme klidně i druhý průběžný nákladní vlak, ale nechám to na vás. A... Jo, poslední břízky. Kouknem na to. Břízky toho ale moc nenabídnou, myslím si, že ne. Břízky jsou na tom podobně jak ta náměšť. Už víme, kde sehnat informace. Já tady tyhle ty sešitové jízdní řády zveřejním a dám to tady vlastně, jak máme základní informace o kolišti, tak tady popis kolejště. Tady máme popis kolejště, tak tady do tohohle z toho článečku přihodím odkazy na tady tyhle ty datové listy stanic. Zkusíme si udělat manipulační vlak na náměšť. Abyste neřekli, že to neumím. Takže nejprve se pojďme podívat, co bychom mohli použít. Kdy můžeme použít tady toho kocoura, 7429. Čili opět, jdem na to. Hnací vozidla, zátěžové tabulky a založíme si tady 7507. Tože červený. A co to? Ne, já jsem říkal, že chci toho kocoura, že jo? Jasně, bože. Takže, 7429. Co tam napsat a co tam nenapsat? Zkuste potom, když by ty výstupy vypadaly blbě, kdyby to bylo moc dlouhý, někde se to zalamovalo, to můžete zkrátit, ale si říkám, papír snese všechno, tak ať je tam těch informací pěkně dost. Skopíruju si to číslo, ten název, protože to budu používat docela často. A no, někde, podíváme se zpátky na toho Krišpína. Takže, T46K6 plus 3, je to tak, že ano? Takže máme zase 90. Kontrola, jasně, tady je šestka uprostřed, tady je šestka, takže šup, 90, proč se mě to nemůžilo, aha. Tak, no a co teď přeci vytvořit nový vlak? A tentokrát dáme manipulační MN. Když budete psát první písmenka na klávesnici, tak vám to bude nabízet. Není to motorový, samozřejmě, že ne. No a teďka. My víme, že... Pro trať náměšť používáme tu troječku na začátku. Ale my už teďka budeme mít pětičíslicové označení. Co dáme manipulačním vlakům? Nějaké tady to číslo na začátku, třeba můžeme dát 4 průběžným nákladním vlakům. MN, řekneme, že to bude 5. X a potom to klasicky to vezme 3, že jo? A PNC dáme 4. Koukneme na to teda. Manipulák. První dáme 5, potom jdeme dál. Jdeme na modulovku, čili 3. A teďka ten směr, že? Nějaký 3 čísla. No, je to první manipulák, co tam pojede. Čili prozatím si tam nachystáme 2 nuly, to je jasné, že to bude buď 0,0,0, anebo 0,0,1. A motorový osobní vlak, který je směr z Kuhrov, byl sudý, čili pokud jdeme tam, bude to lichý. A pojede se z Kuhrova a
pojede do náměště. Říkali jsme, že manipulační vlaky budou jezdit až do náměště. S tím, co průběžný. Ty budou končit v Jovančicích. Buch to tam. Zobrazím si správnou tráť. Manipulační vlaky, ty zabírají strašně dlouho všechny stanice, na kterých stojí. Protože ta vykládka a nakládka trvá dlouho. V kolik vyjedeme? Můžeme například vyjet ve 3.30. Vyjedeme ve 4. Ať je to tak pěkně orámovaný, ať ve 4 začínají první události. Ono ideální je, aby se mohlo skočit na začátek grafikonu a v tu chvíli, aby všechny stanice měly tak nějak co dělat. Skoro ve 4 hodinky. A teď to přijede do Jovančic. Jak dlouho dát na nakládku? Z osobní zkušenosti vím, že nakládku je potřeba mít minimálně hodinu čas. Ale dáme tam tu hoďku. A už vidíte? Je. Skoro zastávka. Ne. Tady dáme 0. Na zastávku projíždíme, proto je to úplně rovné. Tak, Ivančice, tam dám, že chci fakt tu hoďku. Můžeme dávat, zase, budete dávat míň, víc, spíš víc, podle toho, aby byla zrovna volná trať, když ten manipul bude. Pojede dál. Té náměstí už potom nemůžu zadat, jak dlouho se tam bude manipulovat. Na to musím myslet já. No ale řekněme, že bude zase hoďku manipulovat, pak pojede zpátky. Čili tvořím si nový vlak. Manipulační bude číslo zase úplně stejně 4, modulovka, takže k další číslo bude 3, teďka 0. A jedu v opačném směru, čili bude lichý, nejbližší číslo je 1. A jedeme z náměště a jedeme z Kuhrova. Jo, a už tam mám zase to now. To je příjemné. Tak. No a já teďka vidím, že nám to tady skočilo zase do nuly. Takže v kolik jsme přijeli jsme v 5.15. Takže můžeme třeba odjet Ono. Důležitý taky je, aby, protože tohle je koncová stanice, tak zatímco v předchozích stanicích nám pouze stačilo, aby se odpojily ty potřebné vozy, tak potom začíná samotná nakládka a vykládka a na to budou taky potřebovat určitě nějaký čas. A tady v téhleté stanici to bude o to složitější, že bude potřeba třeba vyměnit nebo naložit vyložit ty vozy. Takže radši bychom tomu měli dát víc. Teďka dojedeme těch 5.15, takže k těch 7.15 můžeme vyjet, protože není kam spěchat. Těch manipuláků za ten den zase nebude tolik. Ale 7.15, když se podívám na to číslo, tak už teď je mně jasný, že až tam budou spát další osobáky, tak se to bude nejspíš posouvat trošičku dál, protože 7.15 to by ještě mohla být doznívající špička, třeba například v protisměru. A možná ta trať prostě nebude volná. A protože manipulák nemá takovou prioritu, tak prostě budete se ho snažit trošičku posouvat doprava, doleva, jen abyste to tam nějak porovnali. Ono. Teďka dejme tomu, to tam tak nějak sázíte od oka, ale až se vám to začne plnit, tak to začne být stejně zajímavé, když se vám začne plnit sudoku. Důležitá věc, v těch Ivančicích máme kolej volnou, že ano? Ještě to vždycky to radši zkontrolujte.
Podíváme se. Jo, když se podíváte v Ivančicích, můžeme ten manipul přistavit ke dvojce. Jo. To je důležitý, musí ten manipul vjet přece na dopravní kolej. Až potom se bude moct manipulovat na trojku, ale to se nebude dělat asi hnedka. Protože v době, kdy přijede, tak tam bude ten osobák. Čili nebudeme moct dělat nějaký posuny. Tohle je docela nepříjemné, toto, když se na to tak dívám. Pokud by se ten manipulák zpozdil, tak by mohl zpozdit odjezd toho osobáku. Čili, už teď vidím, že pro jistotu dobrých 5 minut si říkám. Já si říkám dobrých 5 minut. Jo, čili už zase. On přijede, na to je taky dobrý myslet. Ty vlaky se budou spožďovat, aby se z toho ta obsluha nezbláznila potom. Jo, tady máme konflikty, jasně. Na kterou kolej nám přijede ten? Na kterou kolej nám přijede? Manipu hodíme na dvojku, takže to tady zadáme rovno. Kolej. No, tak tam dejte trojku. Možná ty koleje nejsou správně naeditované. No a průběžný nákladní vlak, to už dáme. Tam akorát bude průjezd ve všech stanicích, kromě té cílové. A potom třeba odpoledne se bude vracet zpátky. Opět, vytvoříme si oběh na toho kocoura a nastrkám si tam toho kocoura. Turnosy. Opět, bude se hodit mít další sešťák na toho kocoura. Hodím si ho tam. Tak, ukázali jsme si, jak udělat grafikon, jak přemýšlet nad osobními vlaky, jak přemýšlet nad manipulačními, jak nad průběžnými nákladními. Tak jo, hodně štěstí a ať se vám to podaří.